Lily? Sofinko. Jo, to se nese, aby si nenamočila pacinky, víš? No. Nazdar, kamarádi. Čau, Romanko. No jo, pade, Kubo. Eliška tam je, víš? Šikovná byla Sofinka. Volno, pojď. Podívej, Edo, kdo tady je. To je Eda Chester. A tady je Jitka Chester. Tak co tam je? No, Edo. Podívej se. Fuje to čipe. Sofie. No, tak ji nechte. Přesně, viď? Zase tady do drátu, pod drátama, viď? No. Sofie. Tak jdeme, pojďte honem, šup. Běla, čip. Nechte jí být. Pojďte honem, pojď. Tak, vy jste hluchý nebo co? Lidina, pojďte, jdeme, honem. Ta se nese, viď? Ta se nese. Já jsem ještě maličká, viď, radárku. Ne, vždycky chvíle na to vidíš, jo? No. Tak jdeme, Lili. Tak pojďte, šup. Tak poneste mi ten klacek, šup. Sofie, to jsou jelimáni, viď, malinký, to jsou malí jelimáni. Hele, už ho má. Edo, pojď sem, Edo. Kde ho máš? Tak, Lili, čekej. Tak, Sofie, šikovná, pojď sem ke mně, pojď. Sofie. To je šikulka moje. Ty jsi moje šikovná holčička. Šikulka, no jo, šikulka, viď. Tak pojď, za paničku. Sofie, pojď sem ke mně, pojď onem. Pojď sem ke mně, ty netopíre, pojď onem, pojď sem k noze. Tak je k noze, pojď sem, pojď šikulka. Tak, čekej. Tak, jdeme na vodu. Neboj se. Pojď a pojďme k noze pít.
Panička tady je. Tak co, ty jsi přišel o manželku nebo o manžela? To smutný, viď? Jak se nese prdelínka, viď? Edo, pojď. Šikovná Sofíka. Tak pojď. Tak byla, šup domů. Lili, Čipík, hop. Eda. Eli, pojď domů. Eliško, pojď domů, pojď. Tak, je šikovná. Sofí, pojď jenom, pojď, strč mi tam. Tu taky, pojď. Sofí, Sofinko, pojď. Si musí zvyknout, prdelinko, pojď. Tak pojď. Tak víš, Neboj neboj se. No. Tak, šikulky moje.